Ahoj lidi, takže vás vítáme u 13. vlogu Rickwellu. Ahoj. Asi se divíte, kam jsme se to dostali? Jo, je to Hollywood. Je to tak. Pozvali si nás. Michael Bay hrozně ocenil naše expoze. A J.J. Abrams ocenil naše světelné fléry. No a potom teda ještě Lucas tu výpravu, no ale to už je takový. Příští film nám bude produkovat Spielberg. No, sešli jsme se s tím včera v jedný kavárně tady a... Jako nevím, no, říkal něco o nějakých rukách, nějakým chodníků. Naši to dobrý, fakt v pohodě. Jo, dost dobrý. Docela v pohodě, týpci. Děláme si prdel, nejsme v Hollywoodu. Jsme v Cannes. Ale Francie, jo, ne, taková, tak je to trošku blíž, jo. Není to trošku chrochtén, já nejsem moc frankofilní, ale... No, pořád něco, nějaký šneci, nebo já nevím, že špatný, no. A mají to tady hezký. Akorát teda, když přijeli, tak se báli, no, mysleli si, že Vikingové znova zautočili, když nevěděli, teda, jako... Začali mávat bílými kapesníkama, klasika, no, prostě. Ale se tady milí docela, víno je tady dobrý. Nebo v Cannes nejsme. Ne, nejsme v Cannes, pořád vás trolíme, jste úplně mimo. To jako, v pohodě, jako, to se může za každému, jsme bavit, nevarek. Ne, děláme si prdel, vole. Jsme ve Vlašáku, tady to vlastně vůbec nejsou bary, je to nějaká zeď a ještě ke všemu klečíme, jo, protože jsme nesenali vyšší zeď. To jsou efekty, chápu. Ale každopádně bychom vás chtěli přivítat u 13. vlogu a doufám, že si tu jízdu užijete. Rok se s rokem sešel a my si chceme dneska připomenout, jak jsme vlastně ten Rickwell začali. Vzpomínáte si někdo z vás na casting? Rumík jako čumík, to tak teda čumím. Je to nejpěstější, můžu poslouci. Honí ho, aby jeho přitom novinami pohlady. A zkus to říct, jako když jsi strašně rád, že čumíš na toho Brumíka. Cházím se teda o roli Dominik. Mohli byste podle mě ho kustat? Třeba ještě máte nějakou zkušenost s hraním? Tancuju a přitom novinami pohlady. Tak to o mě všichni vědí, že se jmenuji Filip Haták. Prostě navstál. Takže jak bys tam podle mého ustál? Já miluji Justina Bíbra. Justina Bíbra. To se nedá vysvětlit. To je... Já jsem šťastný, protože já tak miluji prostě. Ne jako moje přítelkyně. Bez něj jsem byl tady. Ale s ním. Poupám, jo? Jakože bys ho nejlepší zabil. Zkušenosti s herectvím. Zkušenosti s herectvím mám, střílel jsem s hercem jednou filmu. Super. Jako do hlavy. Je to nejepištější bojovník poslance. Tak jste do něj jako fakt udělaná. Langusta, podle mého gusta. To jo, fotbal, že jo, prostě. Honí ho a běh ho před tou novinami po hlavě. Se uvidím v televizi, ne? Budu pocit, že to bylo v mě. Langusta, podle mého gusta. Jak tady jste vám zahrál, je vaše vyjádření z toho. Jak byste si představoval, že člověk zahraje stůl? Tak to sorry, ale bych se poprvé na tom já tady nechci poprvé na tom já jsem přijel, vole, z Kolína, vole. To si můžete ještě někam dohledat, vůbava! Tak to všechno byly začátky, víc než před rokem. Teď už jsme dotočili celý film, už víte, že je venku. Některý z vás už mají doma na DVDčkách. Ale tím to všechno ještě nekončí. Rickwell Rax. Takže se na nás těšte, celý duben, květen už máme naplánovaný další promítání, takže sledujte naše stránky rickwell.cz a zase za příští měsíc.